Pojďme k další otázce z formuláře, která je hodně na tělo. Uvědomuju si to a taky sama na ní, na ní hodlám odpovědět, což si myslím, že trošičku je, je fér, když takovou otázku jsem položila. A to je, v jakých situacích vědcům nenasloucháš a nechováš se podle jejich závěrů. Tak mám začít já, nebo chceš. chceš si začít. To vzít? Jo, začít. dobře. <laughs> já. Mám, asi bych to rozdělila do několika různých situací. A jedna je, nenaslouchám někdy z finančních důvodů, že si říkám, kdybych se měla zachovat podle toho, tak bych teď musela utratit tolik peněz, že to prostě nezvládnu. To je jeden důvod. Další důvod je lenost. Což jako ano, stydím se za to, ale slíbila jsem odpo <glupý> upřímnou odpověď a opravdu někdy zlenosti prostě se mi nechce. Ale snažím se to li jako limitovat a, a dělat co nejméně. Rozumím. Tam je otázka asi na t ohledně té, s t té souvislosti, aby se nám to jako úplně z toho, z toho nevytratilo, Podle mě to záleží na těch okolnostech a jako, na kontextu, jako, o čem se bavíme. Bavíme se o tom, jestli třídíme odpad. Mm -hmm. jo, to mně přijde jako docela jako důležitý. Já si myslím, že kdybych to měl říct obecně, tak je to uh, u, mě, třeba u mě v momentech, nebo kdy, když se člověk třeba dostane do nějakého hodně jako emočního vypětí, tak si myslím, že prostě se člověk uh, neřídí těma. Mm -hmm. Racionálníma věcma obecně. Jo, a to, co ty si říkala, to zase to je, stejná, to je stejná věc pro mě. Protože my často pracujeme, když pracujeme s tou vědou a když se budeme třeba bavit o věci, které se týkají toho životního prostředí a tak dál, tak vlastně víme, co by bylo správně a ideálně podle té vědy ale pak, jak říkáš, vstupují do toho právě ty aspekty, jako třeba finanční, anebo prostě, že se ti v určitý moment nechce. Hmm. A mně přijde, že vlastně dobrá věda do nějaké míry jasně, no s tím nejde úplně dobře pracovat, jako exaktně, ale vlastně musí s tím, s tou proměnou, jako počítat tady v těchhle konkrétních případech, že ty lidi ne vždycky se prostě budou chovat tak, jak to je logický. Hmm. Takže já se vždycky pozastavím, když někdo řekne třeba, no já nechápu, že ty lidi nechápou, že teď tady máme ty fakta a je to logický. A já na to vždycky říkám ano, protože to je nějaká jako vědecká jako teze, ale pak ti do toho vstupují ty emoce a to individuální chování těch lidí. A to samozřejmě neneguje platnost pro mě té informace to, toho, toho hmm. vědeckého faktu, ale Uh, vlastně nejde, nejde prostě počítat s, jako ze stoprocentní platností ze strany těch lidí. Nikdy. Jestli to je srozumitelné. Jo, jo, to... jo, my, myslím, že jo. Já k tomu doplním uh, asi zase takovou parafrázi toho Níla de Grasse Tysona, který uh, právě uh, ohledně popularizace vědy a vůbec... Uh, vysvětlováním vědy lajkům, tak tam klade důležitost, že nestačí, aby to byla pravda, ale musí to i fungovat. Musíš to podat tak, aby to zafungovalo. To je podle mě přesně to, o čem si s části mluvil, že jenom proto, že to je pravda, tak automaticky lidi nepřeřadí mechanicky si režim a nezačnou se podle toho chovat. Tam je spousta složitých procesů, které většinou trvají, a je třeba i najít způsob, jak jim to říct, na čem jim to ukázat a jak zmírnit ten dopad drtivý, který třeba oni na základě lenosti nebo strachu ze ztráty části pohodlí, což zrovna u těch klimatických změn si myslím, že je fakt kámen úrazu nechtějí se toho vzdát a tím pádem se hned a priori zavřou vůči tomu a říkají si, ne, to je prostě nějaká, nějaký fanatismus. No, no to je o motivaci, že jo, protože já když to řeknu úplně, asi nejblbější přirovnání, jaký existuje, ale a není úplně možná přesný, ale v okamžiku, kdy si ráda, že se jako obstaráš na to, aby se znajedla a zaplatila jako nájem, tak je pro mě otázka, do jaké míry je člověka, tři, který je třeba v nějaké krizi jako průchodný, se zabývat těma věcma v tom širším kontextu a to nás zase vrací k tomu, já nevím těm fake news a uh, jako nenaslouchání vědcům nebo ne, jako nenasloucháním těm, těm uh, zjevným faktům. Mm -hmm. Protože prostě to je něco, co leží najednou mimo okruh toho člověka nebo té dané společenské skupiny. A uh, podle mě je potřeba k tomu přistupovat tak, jak si říkala, s pochopením a vlastně najít uh, pro ně tu motivaci. Uh, Zase, ba, mluvíme o, o životním prostředí, jo, ale třeba jakoby, e, u, te, u té recyklace nebo u podobných věcí, tak e, podle mě má smysl, aby to lidi dělali a e, my potřebujeme, aby to dělali. A pokud to tomu člověku nedokážeme vysvětlit, tak v podstatě je podle mě jedno, z jaké motivace to dělá. Hmm. že e, Možná je to jako hloupej názor na to, ale myslím si, že to takhle funguje ve skutečnosti.